Obsazeno! Naše exkluzivní reportáž o tom, jak vegetuje Angelina Jolie a Brad Pitt v Praze, jste viděli. Informoval o tom dokonce i náš nejznámější deník. Ale tohle překvapivě není Brad ani Angelina, jsme to my ze Stream TV. Nevěříte? Tak tady je důkaz. A co z toho? Perfektní návod, jak se dostat do hlavního zpravodajství na Nově. Splnilo se jim to, jenže jen do chvíle, kdy se ukázalo, že i toto je vtip jiných fanoušků. Czech Republic is very nice and we're just... A co k tomu potřebujete? Obyčejný tvrdý papír, fotku Angeliny a Breda a gumičku. A příště na viděnou se Stream TV třeba s Madonou.